Přeji vám příjemné odpoledne u mikrofonu Tomáš Uvořil, Forex Trader a vítám vás u mého nového veřejného videa. V tento výsostně nádherný den, kde na obloze září celá myriáda sluncí a kolik asi váží, kolik váží uncí. <laughs> no dobře, samozřejmě to bylo takové umělecké okénko, ale pojďme se spíš podívat na ty věci technické. Já narážím na téma, které nás dneska čeká. Já bych se s vámi dneska chtěl podívat takhle při sobotě odpoledni, krásném tedy odpoledni, na, na instrument s goldem, na zlato, protože okolo tohoto kovu momentálně existují asi dva tábory traderů, kteří si myslí to přesně opačné. Máme tady jeden tábor, který si myslí, že zlato bude od teď dále růst. Stejně jako třeba Bitcoin. My jsme si vlastně o Bitcoinu tady něco říkali v minulém videu. A je tady i druhý tábor, který si myslí, že bude klesat. A hádejte, k jakému táboru patřím, já to neuhádnete. <laughs> A nicméně, my se na to podíváme. Každopádně bych chtěl ještě říci, že. Samozřejmě, pokud jste v Rumu, tak vás dneska odpoledne čeká ještě jeden velmi zdařilý a bohatý výklad. Jedná se samozřejmě o ten výklad, který jsem vám sliboval, že vám budu v Rumu číslo 3 dávat každý týden. A to, že se podíváme. Vždycky na všechny obchody, které v daném týdnu podle systematiky, podle našeho obchodního plánu, naší strategie proběhly. A my se na to dneska podíváme, takže se můžete těšit. Čeká nás celkově tedy průchod 24, počet položek 24, 24 páry, a my se podíváme na všechny možné, possible situace, které v právě úplnulém týdnu, tedy od pondělí 1.3. do pátku 5.3. byly systematicky bratelné, které třeba jenom tak vypadaly, ale bratelné nebyly. A co všechno mezi tím byl shit? Takže se podíváme na měnové páry jako Outcat v tomto týdnu, Outšvícár, Audiaponiák, out OutUSD, Katšvícár, Kadjaponiák, Euroaut, EUROCAT, EUROJAPONIÁK, EuroNZD, EuroUSD, GBP Out, GBP GBPJAPONIÁK, GBP Švýcár, GBP Japoněk, GBP GBP s dolarem, GBP... Oh. <laughs> teď jsem sám sebe nachytal. A Švýcara s Japoněkem, kde to byl teda pekelný bordel, tam nebylo snad nic. NZDkat, NZD NZDUSD. USD CAD, USD Švýcar a USD Japoňák. 24 párů, které nejčastěji obchodujeme, všechny possible možnosti, co vlastně v tomto týdnu byly. Ono to nakonec bude tak, protože samozřejmě už jsem si ty data zpracovával, že tam celkově bylo snad nějakých, určitě přes 20 jakoby, možností systematických. Já třeba sám jsem jich dělal méně, určitě méně, a z těch ale possible možných situací, které tam v tom týdnu byly, tak to tam vycházelo zhruba na nějakých cirka 15 ziskových a 5 ztrátových. Takže vlastně jenom chci říct, třeba pro ty z vás, kteří třeba se nekoukáte na, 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 komentáře v rumu. Uh, že to by, a chtěli by se s něčím poměřit, že to byl jakoby týden, který nebyl špatný, ostatně jakoby naše výsledky v Roomletku ten první den byly fakt dobré. Myslím, že jako skupina to bylo přes 600 pips, což bylo jako hodně dobré. A ten týden byl jakoby celkem fajn. No, každopádně uh, teď v tuto chvíli to pro vás připravuji a Dneska při tomhle krásném sobotním odpolední si dáme i tohleto, takže uh, si to hezky projdeme obchod po obchodu, uh, přesně jak jsem slíbil, abyste měli nějakou zpětnou vazbu a prostě se mohli nějak efektivně, prostě dobře učit. Nicméně, pojďme se tak jakože hezky veřejně tady uh, podívat na to zlato. Uh, myslím si, že jak jsem tady popisoval ty dva tábory, takže byste mě typovali k tomu prvnímu táboru, že jo? Ale já spíš patřím k druhému táboru, respektive k tomu prvnímu táboru se ještě musím doškrábat. Ta cena se tam musí doškrábat. Já jsem s chodou okolností včera úplně náhodou narazil jeden star, na jeden starší časopis. Teď ani nevím, co to bylo za časopis, ale každopádně na titulní straně se pišnilo zlato. Bylo tam vlastně vyobrazené zlato. A, a důležité je, že to byl časopis z srpna roku minulého, to znamená někdy z poloviny e, srpna. A také je důležité, že ten časopis, stejně jako v tu chvíli, v, ten, v tu dobu, v ten čas, všechny další články, e, všechny další časopisy, e, noviny a prostě všechno e, psalo o tom, že e, prostě nakupujte zlato, protože zlato je prostě nejlepší, e, zlato je bezpečné, zlato vás ochrání, zlato je zlaté, zlato je zářivé, zlato je úžasné. A pojďte do toho. Je vtipné vlastně si takhle zpětně uh, ten článek číst, protože vlastně v tom článku vystupovali i, řekněme, lidé z firm, které zlato třeba prodávají a tak dále. A všichni se samozřejmě svorně shodovali na tom, že teď je to nejlepší doba. Uh, kdy nakupovat zlato, ale ono je s odstupem času taky dobré podívat, co se dělo dál. A jak můžeme vidět na grafu, tak samozřejmě v tu chvíli byla nejhorší doba na uh, nákup zlata. Když se podíváme na to graficky, tak vlastně ten serpent tady nahmatáme pra pravděpodobně někde okolo vrcholu. Tady je nějaký červenec, tohleto je srpen. Tady vlastně ta Doji, uh, svíčka, která tady je, tak to je vlastně klání během srpna roku 2020. Kde všichni se předháněli v tom, kdo ještě více a ještě silněji doporučí zlato. Já osobně třeba v tuto chvíli se na toto to koukám tak, že si myslím, že jeho cena jaksi okorala, jeho záře jaksi trošku pohasla a už se vlastně objevují i lidé, myslím teda zejména zahraniční řekněme v úzovkách významnější analytici, i když otázka je, který analytik je významný, protože všechno jsou to jenom takové, uh, jaký použít slovo, <laughs> takové, takové myšlenky, jakože nahoru a možná dolů. No to je to. Každopádně, uh, myslím si, že tenhle ten trendík, který jsem vlastně započal, by mohl vydržet. A vy se mě často ptáte vlastně, kdybyste takhle, kdybych já chtěl investovat do zlata, tak kdyby to asi tak zhruba bylo. Samozřejmě, když o tom budu něco říkat, tak bych chtěl jenom předeslat, že se jedná o pouze můj názor, můj pohled na věc, nikoli však jakékoliv doporučení. Já třeba bych se na zlatě počkal. Já bych se na zlatě počkal. Ono jako, pokud už obchodujete další dobu, tak si možná uvědomujete, uh, v plné síle že kdo si počká, ten se dočká. zejména pokud samozřejmě nejde o klasický trading typu intraday nebo swingday, ale o takovéto, řekněme, spíš investování. A tady bych řekl, že to bude platit taktéž. My jsme teď vlastně na zlatě v takové speciální situaci, kdy jsme se propadli na 1700 dolarů, to znamená někde z, tvo, z těch 2000 něco na 1700. To už je docela jako podstatnější pád, ale já třeba osobně, Neřekl bych, že ho jednoznačně očekávám, ale spíš bych chtěl očekávat. A pokud by se tak stalo, tak bych chtěl být aktivní další pád. Kam bych čekal další pád, respektive co se teď z mého pohledu na zlatě děje. Můj pohled je takový, že zlato se v tuto chvíli nachází v něčem, já bych to možná ještě tady trošičku odzumoval. V něčem, co začalo tady, to znamená někdy v roce 2000 a postupně jsme se dostávali prostě výše, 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 až jsme úplně vyakcelovali. Potom se to nějak zvrtlo, samozřejmě přišla krize hypoték, přišlo trošku jako nejistoty do toho světa a tak dál a cena byla vrtkavější. Udělali jsme tady jakési sedlo, propálili jsme tady těma úrovněma a pokračovali jsme dál. Momentálně jsme udělali ještě větší, větší top a uklouzli jsme do tady toho bodu. Já si myslím, že a, takhle jo, neplánuju. A, možná jste už začali tušit, že bych mohl plánovat a, úplně jako dvojitý vrchol. Ten jako by úplně neplánuju. Ale myslím si, že co by mi přišlo jako sympatické, by bylo, že, nebo takhle, pojďme to vzít úplně od začátku, protože myslím, že tady ten zoom je takový nejlepší. My v tom zoomu vlastně můžeme za vidět něco, a, co jsme si říkali vlastně o kontrakcích a, z kraje minulého roku kde vlastně máme nějaké kontrakční pásmo a v tom pásmu e, máme nějakou středovou hodnotu tady, tady toho kontrakčního pásma. A ono to vlastně s chodou okolností teď na tom zlatě vychází na nějakých 1700 dolarů e, za e, unci. A e, dál si myslím, že by to mohlo být tak, že bychom takhle, teď jsme jakoby na silném bodě, jo, takže závisí tady na tom úplně všechno. Dá se říct, že tady lámeme první chleba, protože ten druhý chleba budeme lámat v podstatě někde až tady. A pokud bychom chtěli upec i třetí, tak samozřejmě uh, někde až tady. Takže ono to vychází tak na ekvidistantní kolejnice, skoro stejně uh, prostorově vymezené. A já si myslím, že teď by mohlo být i pravděpodobnější, že by to zlato se nám mohlo vlastně přes tady ten středový bod toho bývalého kontrakčního pásma, které teda vymezelo i ten první vrchol potenciálního, potenciálního dvojitého vrcholu. A co by se mě osobně zamlouvalo, a to je právě pro mě na čekačku takzvaně, tak by byl vlastně tenhle ten pohyb toho kovu. Což znamená, že my bychom se podívali, když to tam dáme číselně, někam ke kurzu 1550 až 1500 dolarů za unci. Řekněme, že by to mohlo být někde okolo 1550. Tady třeba vidíme 1540. To je pro mě taková meta, kde bych si poprvé řekl, OK, tak teď se o to za to začnu zajímat, protože korekce už velká na významné hranici, 1540 v dnešní době taky není úplně špatný kurz na zlatě. Je to určitě lepší prvotní moment, kdy se o ten zajímat, než totálně na maximech, na 2000, kde je to asi víc o emocích a možná, že právě i tady tom info, inf, tady těch info věcech z pozice třeba firm, které to prodávají a tak dál, kde je tam samozřejmě velký tlak, protože prostě emoce, zlato, najednou je úplně big, prostě úplně nahoře. Takže pro mě by bylo těch 1550 bylo velice atraktivních, ale přiznám se, že pokud bych jako chtěl cítit úplný klid a být v tom zlatě jaksi úplně v klidu, tak mě by se velice líbila tato hranice, což je hranice, která by se dala popsat, že je zhruba někde v okolo uh, 1350, plus nějaký drobný. A to je teda opravdu hranice, kde teď se bavíme, nebo já mluvím o zlatu jako víc investici, než asi tradingu, jo, aby jsme se rozuměli. A třeba tady ta hranice, to znamená tady ten bod, někde okolo 1350 je takový můj dream bod zatím v tuto chvíli, kde bych si tu, hranice, tu pozici chtěl nějak začít budovat a asi bych tady i začal. Přijde mi, že tohle je hranice, kde bych začal. S tím, že samozřejmě asi bych neočekával, že hned tady z toho bodu, pokud se tak stane, ta cena začne zase běžet zpátky a prostě absolutní pohoda. Protože ty, ty trhy tak prostě nefungují. Spíš bych čekal, že v tu chvíli tady ještě budou nějaký, jak bych to řekl, ochomítačky nějakého takového kalibru. Těžko říct, jak moc jako volatelní tady ta, ta cena bude. Ale už je to přece jenom bod, kde by mě to minimálně svádělo, bylo by to takové svůdné k přemýšlení, k přemýšlení o tom, že toto je bod, který není k zahození, který je uh, zajímavý. Protože samozřejmě i já si dlouhodobě myslím a mám takovou svoji vlastní dlouhodobou prognózu, že zlato půjde uh, hodně nahoru. Jo. Samozřejmě nejsem si úplně jistý, jestli hned, ale myslím si, že dlouhodobě. Říkám, bavím se spíš o investici v horizontu třeba tří, pěti, deseti let určitě, protože to, co se děje ve světě, je prostě šílený. A třeba na rozdíl od Bitcoinu zlato, je třeba věc, která se dá upotřebit. Jo? Prostě je to věc, která je reál, reálně matatelná. A i kdybychom zažili nějaký, já nevím, blackout prostě a takovéhle věci, tak zlato prostě pořád jakože existuje, navíc se dá využívat různým způsobem, takže jako ta budoucnost tam asi je. Ale myslím si, že než ta budoucnost nastane, takže nejdřív nastane spíš ta temná velká. a podle mě, on to tak Warren přímo neříká, Voren říká, kupuj, když je krev v ulicích, ale já jsem takový pacifista, nemám moc rád krev. Když vidím krev, tak pomalu omdlevám. <laughs> tak já bych tomu říkal spíš tak, že čekám, že by ještě mohla přijít ta temnější chvilka a klid by mohla být zbarvená do ruda, ale bude to temná chvilka a teprve po ní si myslím, že by mohla přijít úsvit a zase takový ty, řekněme, sluneční dny a týdny a roky pro zlato. Takže takovýhle scénář by mě asi na tom kovu uspokojil. Říkám, 1350 je pro mě kurz velice atraktivní pro nějaké první myšlenky a začít jakoby, budovat eh, nějakou pozici. A horizont, věkem, takhle, pokud by zlato chtělo dál pokulhávat dolů, tak si myslím, že bychom se mohli třeba bavit o horizontu tmavších velky v průběhu dalšího eh, půl roku. V momentě, když by toto nenastalo, vlastně ten střet té kontrakce nebo kurz 1550... By vlastně tu korekci zastavila poslala, poslala by to za to dal nahoru, tak je to pro mě vlastně nezajímavé. Jo? Protože to není v tak atraktivním bodě nebo na tak atraktivní ceně, v tak atraktivním místě, kde bych si řekl, že už se to jakoby vyplatí nějakým způsobem budovat. Samozřejmě, pokud se to zastaví třeba na 1550 a půjde to zpátky nahoru a někdo v tom bude, tak je to samozřejmě skvělé. Nicméně v rámci tady těch dlouhodobějších pozic já třeba osobně mám ve zvyku si to spíš plánovat a jednám spíš tak, že když ten můj plán se neuskuteční, ten trh neudělá úplně přesně to, co bych od něj očekával, až tak moc se nenatáhne, tak se mi do toho moc nechce, protože pro mě v podstatě není prioritou investovat, to pro mě není priorita, pro mě je priorita stále jakoby samotný trading, intraday a swing trading, hlavně ten swing. A tohle je spíš jen taková jako radůstka, takže pokud by se nějaká takováhle radůstka přihodila, uh, myslím si, že určitě tady budu něco vymýšlet a budu se hlavně dívat nejenom na měsíční time frame, ale i na nější time frame, abych uh, zde něco vymyslel. No a samozřejmě substitut, on to není úplně substitut, ale spíš takový bratr nebo sestra zlata je také stříbro, které také v tuto chvíli nevypadá úplně skvěle, spíš bych řekl, že je také na sestupu uh, minimálně krátkodobě a vlastně i to stříbro je velice zajímavé. Ono vlastně je i o trošičku atraktivnější, protože umí být volatelnější, umí dělat za krátkou dobu mnohem jakoby uh, větší pohyby a to jak na jednu, tu pozitivní, tak i tu druhou, tu negativní stranu samozřejmě. A uh, na stříbru mi přijde atraktivní i to, že je vlastně tak nějak využitelnější uh, a to hlavně v průmyslu, protože průmysl je uh, hodně žhavý tady po těch uh, kovech a Uh, třeba dneska jsem četl článek, že uh, Elon Musk, takový ten blázen z té Ameriky, <laughs> tak, uh, že teď uh, nemá Nikl, uh, protože potřebuje Nikl uh, do baterií a schání ho po všech čertech a nikdy ho moc nemají, snad někde v Africe. Chudáci zase 11 jedenáctiletí děti budou muset kopat uh, o další dvě hodiny na denně. Uh, no comment. Uh, a tak uh, bude možná v brzké době uh, zajímavý i třeba takovýto artikel, ale to už jsme zase možná někde jinde, protože si myslím, že Nikol bude mít brutálně děsivý spread na uh, finančních trzích, na burzách, takže to je stejně asi uh, pas se, pokud si toho nekoupíte, uh, celý vagóny a vagóny a, a vagóny a vagóny. Takže uh, tady jste se mě mimo právě minule toho Bitcoinu a těchto těch věcí u Sedekedu, na to zlato, a myslím si, že by mohl nastat spíš tento scénář, který vidíte před sebou. A je to také jediný scénář, který bych akceptoval a který by mě vyprovokoval k nějaké akci. V podstatě žádný jiný scénář by mě na zlatě k žádné akci nevyprovokoval. To je ode mě asi dneska všechno. Já jdu pro vás pomalu připravovat i víkendový. Videokomentář, velmi bohatý na příležitosti, které si můžete zkontrolovat a učit se. A Takže se můžete těšit. Myslím si, že a, že tam budeme mít jako hodně, hodně, hodně o čem mluvit. Takže a, já se s váma takhle veřejně loučím. Užijte si sobotu, ještě je pořád odpoledne, tak můžete jít někam ven a prostě se nadechněte. Víte co? Prostě. Sundejte respirátor, a nadechněte se. Sakra. <laughs> a já jdu na ten komentář. To je ode mě dneska všechno. Mějte se krásně, pokud se vám dnešní veřejné video líbilo, tak mi klidně dejte like, já budu samozřejmě rád. Odpočíňte si a v pondělí se všichni sejdeme na trzí. Buď v roomu, anebo jako prostě a dobře účastníci forexových trhů. Jeden proti druhému, anebo úplně ideálně a by bylo, abychom se samozřejmě vyskytli, my, co se tady takhle známe, ve stejných pozicích, že jo? Abychom si vzájemně ty pozice umocnili. <laughs> Přeji vám příjemného odpoledne.